Základní umělecká škola Pavla Josefa Vejvanovského v Lučíně se připravuje pravidelné koncerty, kde se představují nejen žáci, ale i pedagogové školy. Dnes jsme připravili jako první koncert v tomto školním roce. Listopadový slavnostní koncert byl u příležitosti 40. výročí vzniku místního komorního orchestru. Vystoupí komorní orchestr se solisty, flétny, klarinet, zpěvy a musím říct, že je to první ze tří plánovaných koncertů. Jednalo se o opravdu jedinečný hudební zážitek. Léta zkušeností se podepsala na bezchybné vystoupení všech účinkujících. A nejvíc teda musím říct, že mám ráda hru na klavír, jako to mám nejradši takové, jako tenhle ten styl. 40. výročí založení komorního orchestru základní umělecké školy, to je opravdu už krásný věk. Já jim přeju do dalších let hodně, hodně úspěchu. Hudba, samozřejmě tím, že jsem absolvoval Lidovou školu umění tehdejší, dokonce ve dvou oborech, tak na ta léta vzpomínám velice rád. Já jsem moc ráda, že máme takhle nastavenou s naší základní uměleckou školou spolupráci a že takhle můžeme fungovat a jakýkoliv jejich koncert je báječný a je to jenom pohoda pro celou duši. Těšit se můžete také na další koncerty. Že je to první ze tří plánovaných koncertů, protože druhý bude novoroční koncert 10. ledna, taky u příležitosti výročí orchestru, ale u příležitosti také výročí pěveckého sboru lučínského. A pak bude třetí koncert 15. dubna v Kulturním domě. Poděkovat bych rozhodně chtěla městskému úřadu v čele s panem starostou, který je tady taky dnes s paní přítomen, že můžeme v těchto důstojných prostorách účinkovat. Z Lučína Markéta Plačková.